A říkal jsi někdy to, co slýchávám dost často, mně se nemůže nic stát. Já jsem... Je. Já to mám pod kontrolou. To dám, no jasně, je. Měli jsme rodinný barák, jako rodiče, táta. Já jsem jezdil na učňák. No, že jsem nasekal, prostě na černo jsem jezdil, metrem, tramvají, tohle. A ono mi to naskákalo, oni to nechali bejt a vyrostlo to na 300 000. Tak táta kvůli mě prodal barák. A tím to vlastně začalo. Takže táta šel do seniorů, máma taky. Mě koupili byt jako, no tam to všechno začalo. Tam zjistili lidi, určitý lidi, podobně, že prostě mám peníze, že jsem na pervitínu, no nalepili se na mě. Teď mě začali hlídat. Normálně kolikrát celou noc byli před barákem, před bytovkou. Pak se měli pistoli u hlavy a všechno, prostě že chtějí peníze a tohle. Ty jsi to neoznámil jako... Neřešil jsi to jako tohle stavu, jako když jsem byl vědět, jak já byl vědět, jak dobytek. A proč jsi začal s drogama třeba? To bylo jako... Náhoda. Náhoda? Náhoda, prostě se mi to zalíbilo. Zalíbil se mi ten nájezd. Jednou mi to jeden kluk udělal, jako mě napích, mně se to zalíbilo. A já byl blbej. No blbej. No. Nic jiného. A tím to začalo. A teď já prostě tak začal. Měl jsem peníze, že jo? Měl jsem kde bejt. Ve 2 ráno. Telefon, říkám, dělej. Oni věděli, že ze mě budou být. Tak samozřejmě přijel, že jo. No a já ne. Pak se díky tomu přišlo všechno, že jo. Jak dlouho to trvalo asi, než jsi přišel o všechno? 2 roky. 2 roky? No, přes 1 milion něco. Přes 1 milion něco. Šlo to rychle. Rychle to šlo. Rychle. Máma se do toho máma dostala rakovinou, kde táta už byl mrtvý teda, bohužel. Ten řekl, že se mnou nechce mít nic společného. No, tak jsem šel že už to nedávám, jako psychicky, jestli mi napíše nějaký diazepam nebo něco, že potřebuji za mámou, jako do nemocnice. Tak ona vypisovala akorát recept a do toho telefon. Mi volali z toho, že máma umře. Takže jsem se složil. No a začal to. A už jsem byl. Ale chytnul jsem to naštěstí nějak jako díky jednomu známému, tak jsem se nějak z toho dostal. Šel jsem k poplářům, tam jsem byl 8 let. No, pak jsem byl, že ten umřel, tak já tam byl v nájmu, no, takže jsem musel ven. No a teď se neměl kam jít, že? A teď co? A teď co?
No tak jsem našel chlast. Ještě víc. Začal se tyhle ty. Prostě abych to dal. Abych to nějak dal. No a pak jsem přišel o práci. Samozřejmě. Ale šéf můj, tak mi řekl, když to vydržím všechno, i teď, že by mě vzal zpátky. Že by mě vzal zpátky. Myslíš si, že jakoby pro tu společnost jako takovou, pro lidi, kteří se ocitli na tomhle, je nějaká cesta? Musí každý sám chtít. Každý sám musí chtít. Protože když nebude ten člověk chtít sám, tak prostě mu nikdo nepomůže. Nikdo. Všichni, každý se bude snažit mu pomoct třeba, ale on když nebude chtít sám, to... A co bylo pro tebe zlomový, jakože jsi odhodlal? Protože už nemůžu. Už nemůžu. A teď prostě cítím to na sobě, že prostě jsem podvyživený, jsem úplně vyřízený fyzicky. A prostě vím, že už bych to nedal. A v 50 letech si myslím, že je zase škoda, abych jako exnul někde. Kvůli tomuhle tomu. Ale jako spadnout do toho, je to strašně rychlý. Strašně rychlý. A je dostat se z toho. Nic moc. To musí sám ten člověk chtít. Ale z pervitinu mi to trvalo přes rok. Pořád jsem si sugeroval nájezdy. Když jsem usínal. Normálně jsem bydlel. Ale furt jsem si třeba sugeroval nájezd. Víš, jestli mě chápeš. Normálně nájezd. To je prostě, že ti to jde do hlavy a ha. Ale prostě ten člověk musí chtít sám. Když nebude chtít sám, tak mu nikdo nepomůže. Nikdo. Prostě je to jenom o tom člověku. A já to samý s tím pitím jako ze všem. A dostala se ti i pomoc jako třeba od sociálky nebo od těchto institucí? Jo, dávali mi potravinové banky takhle jako tohle. Ale taky se to nemůže zneužívat, že jo? Jako. Máš, co by si řekl nějakým lidem nebo vzkázal prostřednictvím nás? No, ať neblbnou. Ať vůbec nezačínají s těmhle věcma. S drogama, s pitím, protože akorát vás to dostane takhle dolů. A když už někdo začal? No, tak se z toho hodně rychle dostat. Ale záleží to na tobě. Protože na nikom jiným to nezáleží. A říkal jsi někdy to, co slýchávám dost často, mně se nemůže nic stát. Já jsem... Já to mám pod kontrolou. No jasně, Já jsem v pohodě. Tak nic neděje, jo? Přitom jsem byl úplně v háji. Ale úplně. Ale vůbec jsem si to neuvědomoval. Ale já jsem v pohodě. Takže to tam... Mně se nic neděje. No, přesně. Nebo mně se to nemůže stát, že bych... No. A přitom už jsem tam byl. Máš to pod kontrolou. Do určitý doby. Ale pak to takhle se to překlene a pak už to nemáš pod kontrolou. A je to v háji. A jde to hrozně rychle. Hrozně rychle. Má to pod kontrolou, jasně. Jo, bejvávalo. Jo. Myslíš, že ta společnost se dá nějak trošku jako zbrzdit? Jako jak společnost? Jako společnosti mladý nějaké...
záleží na nich všechno. Když bude to horší a horší, když to pozoruju, jako na tom náměstí, když to chodí na tu základku, a to je horší a horší. Jenom jak se baví mezi sebou, to je normálně, tohle, říkám, kolik ti je, že se takhle bavíš, jako. to je jako neskutečný, jako. To zás nebylo tohle. Jo, chodil jsem za školu toho. A proč si musíš každý den kupovat ten alkohol? Abych přežil ten den. A hlavně tu noc. O tohle jde. Protože já se lehnu a bojím se usnout. Protože nevím, jestli někdo přijde, nějaký makor nebo jo, prostě nevíš. Takže radši se trošku připiju, když to řeknu takhle na rovinu, a prostě usnu. A když usneš, tak je ti to jedno. Nesmíš se probudit. Pak se probudíš a je to váj. No a pak od rána, třeba od 1 nebo od půl 2, tak prostě jenom ležím a koukám. Pak jsem vyřízený. Celý den. V čem je horší alkohol než pervitin třeba, nebo? Pervitin je psychická závislost. Alkohol je fyzická závislost. O pervitinu se dá z toho dostat. Když si řekneš v hlavě alkohol, to je fyzický, je ti zlé, druhý den máš kocovinu, tak se jdeš napít, aby ti nebylo zlé. Ten pervitin, to je prostě, když nebudeš měkkej, tak si řekneš prostě, že ne. Tam je to o hlavě. Tam je to jenom o hlavě. Ten alkohol je horší právě. Protože je ti zlé, je ti tohle a no, tak jdu a pak je mi líp, jo, samozřejmě. No, už to jede. A znova. Jak se dá přežít vlastně takhle, jsi bezdomová, víš, jde mi o ten... Bez lidí, jako bez známek a bez toho zase ne. Jako být sám, vyloženě. A nemít nic. Prostě, kdyby ti nedali jídlo, nebo někdo ti nedal jídlo, no, tak prostě to nedáš. Jo, třeba v Praze, tam udělají třeba 20 000. Co je? Jako bezdomovce. Ale jako... Tady je nejhorší, že já jsem říčeňák. A mě všichni znají. Od narození prostě. Jo, každý mi dá 20 nebo tohle. Takže já si koupím třeba housku, jo, nebo něco. Dobrý, jasně. Ale jako... Byl jsi třeba den bez alkoholu, jako? Jo? No, i 3 dny třeba. I 3 dny. Ale bál jsem se. Setkal ses tady třeba jako s tím, že někdo jako na to nahlížel jako špatně, jako na... To ne. Jako když takhle sedíš na náměstí, jo? Jako řeknu takhle, ty, co mě znají lidi, tak mi říkají, Martina, jako dej se dohromady. To... Ale jako ve zlým ne, jako takhle. Ve zlým ne. Protože mě tady znají ty lidi starý, jako, jo. Ale jako, že by bylo jako vyloženě, aby to bylo ve zlým, to ne, prostě
Martine, dej se dohromady. Prostě. Takhle mi to řekl. Bojí se léčby? Nebo já se tam těším. Já už se tam těším. Opravdu se tam těším. To je opravdu moje poslední šance. Tohle to je moje poslední šance. Jinak to nedám. Já si říkám, jak pomoci lidem třeba bez domova, víš, tak si nějak tak jako říkám. A říkám, víme, že když se ti dají peníze, tak víme, že vlastně ty půjdeš, koupíš si základ, třeba 2 housky. Já to mám. Jo. A zbytek se koupí alkohol, že jo, nebo něco takového, že jo. Ale já vidím tady k Číňanové, tam si vždycky jenom polívky. Víš, holky, tohle. Aspoň to, nebo jídlo prostě. Když na to mám, tak si koupím Kung Pao, nebo si koupím vývar pořádnej. On tam má jako dobrý vývar. Já zase nejsem jako takhle blbý, jako jo, že jako, abych to prolil všechno. To jako ne. Dobrý, dojdu si pro různičky do trafiky. Neříkám, jasný, jedno si vemu za 50 korun. To jako nebudu lhát. Jako. A když před tebe postavím nákup s jídlem za 1000 korun tak si ho vemu. A vedle budeš mít 1000 a ty si máš vybrat? Tak si vemu to jídlo. Jo, skutečně? Akorát prostě, že to musím tahat. Víš o tohle. Tam dá se o to uskladňování a to tahání. No, protože to nemám kam dát nic. Pak mi to ukradnou zase. Takže je lepší pomálu. Přesně tak. A nějakou pravidelnost, než aby někdo ti nahodil tady 2 igelitky. Jak jsem byl v té nemocnici, tak mi ukradli spacák. A jsem měl od kamaráda originál izraelský vojenský spacák. Letecký. Ukradli mi ho. Tady mám tohle, co mám, tak mi dali holky tady v Kolumbiu. Ale to je hadr. Já spím na betoně a to je prostě ve 2 ráno se klepu zimou. Jak spíš dlouho? V kolik jdeš třeba spát? Já, jako, když to jde, tak zalezu třeba ve 3, nebo takhle, jako odpoledne. No a když usnu, tak jsem rád. Tak jestli spím 3 hodiny. A řekni mi ten průběh toho dne tvýho, jak to začíná, víš, když se zbudíš, od té doby, když se zbudíš, co děláš, jak to v celý probíhá, víš, jako celý to mě zajímá. Jdu na náměstí, tam otravuju lidi, který znám, já jako ty, který neznám, jako to nedělám. Abych prostě měl aspoň nějaký jako drobný. No a pak čekám, než nějak se jako to a jdu si lehnout. Kolik toho denně vypiješ, tak? 2 litry. 2 litry vína, nebo? No, tady no. Většinou víno. Ne, jenom víno máš? Já ne, jako tudy ne. Tudy já nespím. A kolik z toho nejvíc vypil jako za den? 4. 4 litry? A víno vlastně celou tu dobu, celý ten rok, neměl si třeba, já nevím. Ne, jo, když přijde známý nebo to, tak si, jo, že přijde s flaškou, tak si cucnu, ale jako jenom cucnu, opravdu jako, že... Tě se zeptám takhle, měl jsi fakt, byl nějaký den, kdy jsi fakt měl strach, kromě té pistole u hlavy, jako o život, jako kdy opravdu si měl strach i jiný? A zase i tohle. Podřezal. Snažil jsem se. A co bylo motivací, co tě k tomu jako... No konečná, prostě. No to beru. Už si nechtěl dál. Já už jsem nechtěl. Dal konec. Prostě konec. Já už nechci takhle být. Kolik ti bylo? 30, něco.
kdyby tady byla nějaká společnost, No, která by dokázala nějakým stylem pomáhat, co by si ocenil ty jako člověk bezdomova tady v té lokalitě třeba? tady v lokalitě. Wow. Prostě nějak děláte vy? Prostě nasměrovat člověka, aby se probral a něco začal se sebou dělat. To, co děláte vy. Protože jinak vám nikdo nepomůže. Tak. Nikdo. A já myslím, že to, co děláte vy, to není, že vám pochlebu, ale jako myslím, že tohle má smysl. Má to smysl. Já jsem se možná i rád vyspovídal, jako. Protože jsem neměl komu, jako. Ono kolikrát to stačí, že jo? Ne, fakt, jako. A to jsem pomoc. Ještě jako nějak jako neřekl jako úplně všechno. Ať se nebavíme jenom v negaci. Máš nějakou pozitivní, co se týče od té doby, co jsi na ulici, něco pozitivního, co se ti stalo? Já. Pozitivního jsem nenašel nic, teďka jako co jsem na ulici. Akorát negativní. Akorát jsem poznal lidi. Negativní. O kterých jsem si myslel, že jsou normální, ale ne. A prostě já chci začít znovu. Prostě teďka je jediný můj, abych prostě prošel těma kosmonosama a začal znovu. To je jediná moje naděje. Jediná moje naděje. Samozřejmě budeme držet palce, abys to zvládnul. No.